Down there, filthy with fun. Tak hlavní rozdíl je ten, že jako palivo tady slouží v podstatě elektrická energie. Největší rozdíl, co se týká oproti konvenčním automobilům, je v tom, že elektromobily jsou tiché. My jako pražská energetika v současné době budujeme síť nabíjecích stanic po Praze. Veškeré elektromobily si můžete nabít zdarma.